Ahoj, jsem Tomášek Fojtík. Co všechno musím udělat, abych mohl řídit policejní loď? Jaké policejní lodě máte? Na co mají policisté lodě? Ahoj děti a i vy další příznivci v našich sociálních sítích. Vaším dalším přáním a dotazem bylo to, jak jsou rychlí naše policejní čluny a co máte udělat pro to, abyste ho mohli řídit. To se dozvíte dneska, koukneme se na ty kary, který tady mají v Ústí nad Labem. Právě jsme v Ústí nad Labem na jednom ze 4 poříčních oddělení, které u policie České republiky máme. Zde moji kolegové mají celkem ve službě a do služby používají 9 lodí, které se liší podle rychlosti a typu použití. Celkem takovýchto lodí, respektive člunů, máme u policie České republiky více než 100. Žhavou novinkou ve výbavě policie České republiky je podvodní dron. Ten je vybaven jak kamerou, tak sonarem. Jednoduše se hodí do vody a poté ji ovládá operátor pomocí joysticku a přesně a perfektně vidí to, co vidí dron. První mašina je tento nízkoponorový Faster, jenž má 2 motory celkem o výkonu 160 koní. Jeho použití je jasný, má nízký ponor, tak ho používáme tam, kde je potřeba se ponořit jenom nízko. Dále používají potápěči, jelikož jeho přední plošina je sklopná. Kolegové z poříčního oddělení často spolupracují s různými složkami policie České republiky, ať už při hlídkové činnosti nebo při pátrání. A právě při pátrání velmi často spolupracují s našimi policejními potápěči. Policejní potápěči na dně ať už řek, rybníků a dalších, ale i septiků pátrají velmi často například po zbraních, které použil pachatel a zahodil, nebo po různých odcizených věcech, kterých se chtěl zbavit. Bohužel potápěči s námi spolupracují i při pátrání po osobách, které utonuly. A další je tenhle větší kajutový člun. Používá se k výkonu hlídkové služby a ke kontrole větších plavidel. K větších plavidel proto, jelikož to má 2 stabilní motory, každý o výkonu 270 koní. Tenhle člun dokáže jet maximální rychlosti až 70 km v hodině. Mimo standardní výbavu je vybaven i sonarem, právě k prohledávání říčního dna, ale i kuchyňkou a záchodem. A to proto, aby mohli policisté sloužit nepřetržitě i několik hodin. Tohle je Dušan, velitel poříčního oddělení. Dušane, na co se zaměřujete, když zastavíte loď tady na řece a kontrolujete ji? Tak kontrolujeme doklady od plavidla, doklady vůdce plavidla a taky kontrolujeme, zda vůdce plavidla nepožil alkoholický nápoj nějaký. Dušane, prosím, tohle to asi není tachometr, co na té obrazovce vidíš? Tak tady vidíme sonár, kde vlastně můžeme koukat na povrch dna, vidíme, jaká je tady hloubka a vlastně profil toho dna, jak vypadá. Vaše otázka zní, co máte dělat pro to, abyste tohle to mohli řídit. Je to úplně jednoduchý. Musíte se stát policistou a dále, až budete u nás, si uděláte kurz vůdce plavidla a samozřejmě tady kolegové musí hovořit nejenom mezi sebou, ale ještě mezi ostatními složkami a kolegy, takže jeden malý kurz na vysílačku. Pracovní prám Pionýr je připraven kdykoliv vyjet. Jeho výhody jsou ty, že je lehký a je vždy připraven vyjet i posoušit tam, kde je potřeba a potápěči z něj můžou pohodlně pátrat. Jedem! Takže na každém služebním plavidle i obyčejném plavidle by měl být záchranný prostředek. A taky záchranná vesta, protože by se mohlo eventuálně něco stát. Víš? Tak tohle byl díl o lodích, je za námi a my jsme připraveni točit další videa na vaše přání. A ty nám natočte a posílejte nám je buď na Instagram nebo na e-mail sociální sítě. Těšíme se, ahoj.